Milené Veslavi, uzavíráš osmý rok svého působení. Teď poprvé se vydáváme na zápas základní skupiny Ligy mistrů. Jak ti to zní? Tak zní mi to krásně, to je jasný. Teďka jsme, nebo ta moje cesta, od toho začátku, až jsem byla strašně dlouhá, zažil snad úplně všechno a, a to je to sladší, že teďka mám možnost, nebo celý ten tým máme možnost jedna zápas skupiny Ligy mistrů. Máš za sebou mnoho zápasů za reprezentaci na velkých stadionech, mnoho zápasů za slávy na velkých stadionech v Evropské lize, a teď se poprvé představíme na San Siro. Jak se těšíš na ten dnes už legendární stadion, který vlastně má před sebou poslední dva roky? Tak přesně jak jsi říkal, hrál jsem spoustu zápasů na hezkých stadionech, ale žádný zápas nebyl ve skupině Ligy mistrů. Prostě je to něco, něco jiného, něco speciálního a těším se na to, a že to je San Siro. To je skvělý. Ty jsi velkým fanouškem Manchester United, se kterým se bohužel nemůžeme utkat, nicméně v interu do interu přestupuje Romelu Lukaku nebo Sanchez. Tak jaký to pro tebe bude zahrát si proti ním nebo podkat je na hřišti? Jo, tak samozřejmě tohle jsem sledoval, kam Luka jako přestoupí, protože se to o tom spekulovalo a že to je do Interu Milan, který my jsme zrovna schytli ve skupině, tak samozřejmě jsem rád, protože Lukako je takový specifický, prostě je hrozně obrovský, hrozně silný. Takže těším se na to strašně, na celý ten zápas, takže i ten Sanchez samozřejmě to skvělý. Nicméně veškerý fanouškoství a dívení se ze San asi půjde stranou, co od toho zápasu očekáváš, co, co, může platit na Inter? Tak ještě jsme se Interu nevěnovali, protože jsme včera hráli zápas se Slováckým, který byl pro nás hodně důležitý, ale vím, že dneska už se budeme věnovat a Interu Milan, takže si to budeme rozbírat na videu a budeme, trenér to má určitě našený a už nám jenom předá ty informace, co získal, ale já prostě nevím, já z nás teďka cítím poslední dobou prostě velkou sílu a nevěřím tomu, že by to tam bylo nějak jednoznačný, věřím tomu, že, že prostě máme sílu to tam prostě zvládnout, to nechci říkat, jakým způsobem, nebo jestli vyhrajeme nebo tak, ale, ale jsem si jistý, že, že tam nic, nic jasného nebude. Už teď jsme mluvili s Milanem Škodou, který ve Slavě uzavírá osmý rok a poprvé se vydá na zápas skupiny Ligy mistrů. Vy jste tady rok a tři čtvrtě a vlastně ve vaší trenerské kariéře taky, tak jak vám to zní? Tak je to prostě ta meta, kterou jsme si vytýčili už vlastně, jak jsem říkal, je to více jak rok, vlastně na začátku minulé sezony. Dokráčili jsme k titulu a ten vlastně ten titul nás nám pomohl tomu, aby jsme mohli hrát kvalifikaci o tu ligu mistrů a povedlo se a hrozně se na to všichni moc těšíme. Máte za sebou plno zápasů, ať už v Liberci nebo ve Slávy na velkých světových stadionech, nicméně San Siro, jak se těšíte? Tak je to, je to, prostě nádhera, jo? San Siro, teď vlastně jsem viděl záběry z toho posledního zápasu Sudine, tak je to neuvěřitelná atmosféra, samozřejmě jak i Dortmund, tak Barcelona. Hrozně se na tyhle ty vlastně stadiony těšíme a je to uh, taková ta pozvánka. Vlastně uh, každý ten tým vyhrál ligu mistrů. Jo? Takže vlastně jsme do skupiny dostali úplně ty top týmy a o Barceloně vůbec se nemusí vůbec vlastně hovořit mluvit, protože ta tu Ligu mistru vyhrála několikrát. Každopádně předpokládám, že až budeme v Miláně, tak veškeré fanouškovský šamfanouškovství a dojímání se ze stadionu asi půjde stranou. Tak to určitě. Tak samozřejmě uh, jedeme tam prostě úspět. My, je, já to tak cítím, nebo co se takhle bavíme, tak je to takový ten první zápas, uh, který vlastně nás někam uh, může nasměrovat. To nám ukáže vlastně, jak na tom jsme a my se na to věříme a doufám, že to dopadne dobře.